Ahoj, lidé dobří, tak se mi podařilo šikovně si zničit závěsy na okně. No tak jsem si dneska pořídila nové závěsy. Tak jsem zvědavá, jak na to okno půjdou. Tak tady máme pokračování naší přípravy na Vánoce. Věčné světlo, to je ten třpitivý trpajzlik a váza, původně džbán s růží, větvička s koulema červenýma, stříbrná větvička s kouličkama, červená větvička taky s kouličkama. Tak. To ještě teď asi moc neuvidíte, protože už je tma, tak jsem už postavila za okno betlém. Ale světlo jsem k němu zatím nedala, protože světlo dám, až bude ten pravý čas. Tohle je teprve příprava. Sice ty závěsy by měly být taky pod stromečkem jako dárek. Jenomže já jsem si ty svoje závěsy rozbila hned teď. A okno bez závěsu, když je tma venku a doma rozsvíceno, tak jako nic moc. Potřebuju to okno zastínit, aby nám sem dovnitř zbytečně nikdo nekoukal. Ať máme taky trošku nějaký soukromí. Tak. No a vy víte, že já miluju modrou barvu. Tak. Jak jinak, než že ty závěsy jsou modrý. Jak jinak, než že závěsy jsou modrý. Je to hezká modrá. Hezká modrá. Tak. No. Jsem na to zvědavá. Syn mi slíbil, že mi je ještě dneska pověsí. Tak se na to těším. Tady máme další okno, taky příprava na Vánoce, sněholda, stromečky, skříteček taky se stromečkem a další skříteček s hvězdičkou. No, tak to máme další vánoční okno. Tady máme živej stromeček, ten jsem koupila už v loni, ten nám dělal Vánoce v loni a to je první živej stromeček, který přežil zimu, vždycky mi to zahynulo a tenhle zimu přežil a dokonce se rozrostl. Má schovaný ty kouličky, podívejte, vidíte? No, tak to je vánoční stromeček. Od loňska živej v zahradě. No a tady máme další přípravu na Vánoce, to je z té tašky, co jsme vám ukazovali. Trpajzlík, trpajzlík, panenka, to je ten fousatej s lyžema. Malý fousatej růžovej a sobík. No, takže rychtujeme, rychtujeme po kouskách. Teď můžeš. A teď už jenom čekat na sníh. Máme připravený hráblo. Tak, svaly a hráblo připravené. Já už sníh. A já mám hodnýho, slušně vychovaného syna. A maminku poslouchá a udělá mamince, co jí na očích vidí i nevidí. To ví, že jo. Nerozumím. Nemám. Neumím. Nemám.
Ty tam takhle došahneš ty židle úplně v pohodě. A já jsem si na to musela vzít štafličky. No vidíš, ty jsou lehčí než ta židle. No mě na nich dobře nebylo. Ne? Ne. To je ale velice smutný příběh. Pevně to dojalo. Super! Nefunguje. Kde jsi měl druhé jádro? Druhé jádro. Druhé jádro, honem. Honem druhé jádro. Já možná příště, až to bude patří se k věše, tak bych to věšila za tou záclonu vedle těch oušek. Tady jako jo. Takhle no. Vidíte to všichni, jak si vymýšlí babička? Zdokumentovaný. Dokumentovaný. No. Tak budeš mi tuhle tu takhle, no. A je to. No je to stejně dlouhý, až to příště budu sundávat, tak ji prostě budu muset zkrátit. Až to příště budu sundávat, babičko, tak ty už tady nebude. To se klidně brně může stát. To je z té reklamy, ne? Já vím, já vím. Až to budu natírat, až to budu příště natírat, tak už tady maminko nebude pát. Jde vážně ještě dlouhý. Oni neměli, tohle je nejmenší, co měli. Já jsem věděla, že potřebuju 140 na 150. No, ale neměli. A potřebuju to tam hned na tom okně, aby nám sem nevejrali. Zvědavci. Tak každý, kdo jde okolo, tak vpravo hleď a vlevo hleď. No, oni už tady nosili i rýmec. Na krku, měli vykroucenou hlavu. Hele, jakýho mám šikovnýho kluka. Vem si, výrady. To by to mohlo být, ne? No, úplně přesně, to je úplně přesně. Co, vidíte to, tak jakýho to mám kluka? Hmm? Dobře jsem si vychovala. Dobře jsem si vychovala. Na ty chybky se to vysejí baníky. No, to bude mít na ten světelný tetěz určitě. A to jste na druhou stranu, máte to vidět ven. Že jo, ví? Ne. Ne? Ne. Srabe. Tím se dá probíknout těma uškama, no? Ta tyč nejde sundat. Ne, myslím, ten řetěz světelný se dá probíknout těma uškama. Ne, já jsem nechci světýlka. No právě proto se vytýkám no. Odlučit, a to je vidět venku světýlka. Ne, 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 světýlka jsem nechci. Takže jeden dlouhý, jeden krátký, jo? Světýlka jsou na střeše, to stačí. Pojď sem. Potřebuju jedno elektrický světýlko k tomu betlému. Neumím. Není. Mě bolí ruka. A mě asi ne tady. To děláš moc pomalu. Rychle to děláš. Si myslím. No, kašleš na to. To je ale vidět. Pěkně. Úplně. Ten taky na to kašle. To se domluvili, víš, že jo, jste se na mě domluvili, to je hodně hezký. Chlapi sobě. Jo. No, tak já to zkracovat nemusím, ty si s tím víš rady takhle úplně luxusně. Neumí. Ano. Dobře to neumí. Tak to bude mít pračka trhá záclonu.
Teda, jestli by mi to roztrhalo i tyhle ty záslony, tak to teda nevím, to bych asi... Byla zprostá. No, možná i jo. Nefunguje. No, máma tady není zvyklá. Dobře, tak. Super. Super. Hotovo. Krásně modrý okno. Blejskavý. Děkuju. Já nevím, jak se inspirující o strpení. Vlak bude mít 365 minut zpoždění. Děkuju. Děkuju. Dostanu holí za to. Ano, dobře. Zadarmo. Pa. Pa. Tak, vidíte to? Krásný okno. Úžasný.